Ahoj, dobré ráno, dneska je pondělí 4. září, všichni školáci mažou do školy. No, co k tomu říct, jsem moc ráda, že se to zatím netýká ani mě, ani mých dětí a že si ještě tak jako spolu můžeme doma hezky užívat. Před chvílí jsem se vzbudila, to asi vidíte, a protože kluci jeli na plavání, Kamil byl tak skvělý, že Tobíka dneska vzal plavat. Tak já jsem zůstala se Stelinkou doma, hráli jsme si v posteli a ona pak ještě tak jako hezky usnula, tak jsem ji tam zachumlala a řekla jsem si, že když mám chvilku času, že natočím takovou nějakou jako snídani, něco takového, nevím ještě, jak to pojmenuju, prostě je to takový ask video. Přišlo mi od vás docela dost dotazů za poslední měsíce, kdy jsem neměla úplně čas na ně nějak víc odpovědět, nebo jsem se spíš chystala na ně odpovědět takhle v nějakém videu, to shrnout hezky, takže to uděláme teď. Jsem tady, jak vidíte, v županu, mám tady snídani, čaj, tamhle, to naštěstí nevidíte, mám půlku větrníku, co jsem si přivezla včera z oběda výborného. Takže jdem na to. Jenom prosím vás, mi napište, že bych se měla do videa nalíčit, nebo učesat, nebo oblíknout, nebo něco. Já prostě natáčím videa tak, jak já chci. Pokud hledáte nějaký jako beauty kanál, tak neříkám, že se tady něco takového někdy neobjeví, ale já mám vyloženě jako lifestyleový kanál a dělám ty věci tak, jak se já cítím dobře, takže prostě tak, jo, je to tak, jak to je a nemá cenu to asi moc řešit. Kdyby vás zajímalo, co piju, tak je to čaj Lord Nelson Rooibos Tea z Lidlu. A má několik druhů, mě teda nejvíc chutná ten buď original, anebo nějaký takový pomerančovej. Pak mají tuším ještě vanilku a něco a ty mi moc jako nechutnají, ale Rooibos to je můj jako top čaj vůbec. A můžu ho právě pít jak těhotný, tak kojící maminky. Já bych s těma tématama začala asi tak jako po pořadě, takže spoustu témat se týká porodu. Začala bych výběrem porodnice, protože na to jste se ptali často, ptali jste se, jak jsem byla spokojená v Hořovicích, jestli můžu srovnat nějakým způsobem Podolí a Hořovice. Já bych se tady asi nepouštěla úplně do nějakých velkých rozborů, protože samozřejmě vždycky tak trochu záleží i na štěstí, v jaké situaci do té porodnice dorazíte, na jaký personál narazíte. Je to teda takový trošku subjektivní tohle hodnotit. Každopádně já tady tedy budu mluvit o té své zkušenosti, o tom, jaké pocity jsem z toho měla já a jak to na mě kde působilo. Ta péče lékařská a to vybavení porodního sálu, tak to bych řekla, že je skvělé jak v Podolí, tak v Hořovicích. Já jsem u obou porodů měla trošku problém, protože jsem měla rychlý porody, opravdu rychlý, takže jsem se v té porodnici na tom porodním sále moc neohřála, tudíž se mi to vlastně taky jako dost blbě hodnotí, protože jsem tam nestrávila žádný čas, takže vám nemůžu říct, jak moc je příjemný tam trávit třeba 5-6 hodin, jo, na tom sále, na tom pokoji, kde se vlastně jako rodí. Protože ono, když řeknete porodní sál, tak to zní jako, kdybyste byli někde, že jo, v místnosti leželi na stole a tlačili, jsou to vlastně takový pokojíčky, malý, příjemný. I v Podolí, i v Hořovicích teda má ten pokojíček svůj koupelničku, že jo, kde prostě se můžete osprchovat. V Hořovicích dokonce mají i vanu, kde můžete jako trávit nějakou tu první, druhou dobu porodní v té vaně, ve vodě, protože samozřejmě ta teplá voda uvolňuje ty kontrakce. To teda já jsem nestihla využít. Kamil mi pak nadával, říkal, sakra, měli jsme jet dřív. Aspoň my jsme si tu něco užili. V tom Podolí samozřejmě rodí víc žen, mají tam víc těch boxů, pokojíčků, porodních jsou menší. Nebo teda já jsem byla v poměrně menším oproti tomu v
v Hořovicích, kde to byla obrovská místnost přesně s tou vanou, s tím porodním lehátkem, byl tam i gauč, tuším, jo, a vypadalo to tam opravdu jako jedna velká místnost. Na druhou stranu při tom samotném porodu mi to tam přišlo až zbytečně veliký, že z toho menšího pokojíčku v tom Podolí jsem prostě měla takový jako lepší pocit, takovou jako tak víc jako intimní, to bylo takový víc uzavřený. A na druhou stranu pro trávení zase toho času, když tam máte fakt být XY hodin, tak samozřejmě asi zase spíš využijete tu větší místnost, kde si třeba partner může natáhnout na ten gauč a tak. Takže to fakt záleží a nikdo vám asi dopředu neřekne, jestli v té porodnici budete hodinu nebo 6 hodin nebo nedej bože třeba celý den. Takže to je na zvážení asi každýho. Ta lékařská péče nebo ten přístup, já jsem u obou narazila tím, že jsem měla opravdu rychlý porod. Přijela jsem tam, s Tobíkem jsem porodila za 18 minut od příjmu. Jsem nemohla vymyslet to slovo. Stelu jsem porodila v podstatě jako za pochodu na ten sál ještě. A takže jsem v obou porodnicích narazila na to, že nebyly připraveny na tak rychlej porod. V tom Podolí jsem hrozně jako bojovala s tou porodní asistentkou na tom příjmu, která prostě mě nechtěla rovnou poslat na ten porodní sál a furt trvala na nějakých monitorech a já jsem se tam s ní hádala, že ne. A jak se teda koukla, tak mě hodně vylifrovala a už se rodilo. V těch Hořovicích mě trošku mrzelo, že jsem prostě čekala, že mě čapnou za ramena, položej a porodím. A tam teda jsem musela si nechat ještě zapnout pás jako monitor. Chtěli zkontrolovat miminko ve chvíli, kdy rozdecháváte kontrakce tak, abyste jako už netlačili nebo ještě netlačili, tak je to opravdu náročný. A čekalo se chviličku teda na paní doktorku a pak ještě museli teprve připravit ten sál a pak mě tam přesunout. Takže já jsem si vytrpěla opravdu několik dlouhých, v řádu to bylo třeba 2-3 minutky, jo, ale v tu chvíli, kdy máte jednu kontrakci za druhou, už opravdu natlačení a nesmíte tlačit, protože by dítě prostě vypadlo na podlahu, tak je to krušný. Takže v tomhle to pro mě bylo takový, jako, že ty pocity jsou hodně nepříjemný, no, že pak ta péče samozřejmě a ten porod samotný a to, že nám v obou těch porodnicích vyšly maximálně vstříc, ať jsem s nima nestihla samozřejmě probrat žádný svůj porodní plán, nic, tak cokoliv jsme řekli a nebáli jsme se říct, tak na obou těch místech nám vyhověli. Jako jsem tady se Stalinkou, Stalinka se nám probudila, tak jsem ji přebalila, vzala jsem si ji sebou. Co je teda zásadní v těch porodnicích, je 6. nedělí. To, jak to tam vůbec, jako to oddělení 6. nedělí vypadá, to, že v Podolí prostě jsou starý pokoje, koupelnu máte na chodbě, když to v Hořovicích máte krásný nový vymydlený pokojíček a sociálku prostě přímo na pokoji. Já jsem se do Hořovic rozhodla, proto, že to máme trošičku blíž a je to tak jako líp dostupnější pro nás. I kvůli Tobíkovi, kterýho jsem prostě potřebovala, že jo, dát k někomu na hlídání. Takže jsme si vybrali ty Hořovice. Já jsem od toho čekala takovou jako rodinnější atmosféru, že v podstatě tam budeme mít klídek. To prostředí je v těch Hořovicích opravdu pěkný. Na druhou stranu, ve chvíli, kdy já jsem tam byla, tak měli plnou kapacitu. Je to i z toho důvodu, nebo bylo to i z toho důvodu, nevím, jak je ta situace teď, ale že zavřeli jednu jako krajskou tady porodnici a všichni se sjížděli tam. Tím, že byla plná kapacita, tak mě po porodu museli dát na gynekologické oddělení a Stelu mi tam nedali. Ta byla prostě na oddělení 6. nedělí a smůla. Takže pro mě samozřejmě něco nepřípustného. Na druhou stranu, když už jako rodíte a řeknu vám, jako ve chvíli, kdy máte kontrakci po 5 minutách, můžete zkusit si zavolat do motela, do motela, tady je plno, tak pro mě to bylo jako strašný, navíc v motole jsem nechtěla rodit. Prostě jsem to musela nějak zkousnout s tím, že jsem opravdu po tom porodu motala se mi hlava, bylo mi blbě, ale prostě zvedla jsem se a za tím miminem jsem šla a snažila jsem se prostě být co nejvíc s ní i tak, držela jsem ji tam, draly se mi slzy do očí, bylo mi to strašně líto.
Ale prostě jak jsme to zvládli, teď je taková na mě hodně závislá, těžko říct, jestli to není i kvůli tomu, ale jako budiš. Takže to mě jako tak trošku otrávilo na těch hořovicích a pak to, že jsme se dostali do nějakého úplně mini pokojíčku, který snad je normálně, funguje jako nadstandard, tudíž je tam ta maminka jedna plus případně tatínek, že tam přespává s váma. Ale my, jak jsme tam byli stabilně ve dvou, tak tam bylo vydejcháno, strašný horko. Navíc se tam prováděla jako rekonstrukce zrovna nějaká, nebo něco tam stavěli. Takže poměrně hluk, nemohli jsme větrat, protože dělníci kouřili pod oknama. A bylo to takový jako krušný, takže jsem byla pak ráda, že jsme mohli jít domů. Navíc tam furt někdo chodil. Každých 20 minut nebyla přes den hodina klidu, jako nebyla, a z toho jsem byla strašně jako smutná a vyčerpaná, protože v noci jsme nespali, Stelinka měla hlad, mlíko jsem ještě pořádně neměla. A přes den neustále chodil, ale takovým stylem, že přišla jedna sestra, změřila mi teplotu, přišla druhá, změřila jí teplotu. A takhle se tam neustále celý den někdo střídal, nebo přišla sestřička, řekla nám, ať vezmeme děti do vozečku a jedeme na vyšetření kyčlí, nebo na vyšetření nevím čeho, furt prostě se tam někdo coural, nebo my jsme byli nuceni někam chodit. A bylo to strašné z toho Podolí, já si tohle nepamatuju, přišlo mi, že jsme tam měli větší klid, že jsme se víc vyspali, že to bylo víc na pohodu a i to, že jsem teda jako musela chodit po té dlouhé chodbě na záchod a tak, tak ve finále jsem se hrozně ale rychle dostala do dobrý kondice po tom porodu a ani mi to zase tak nevadilo, že to tam bylo v podstatě jakoby ještě ne... nerenovovaný, ještě jako nezrekonstruovaný nebo prostě takový jako zastaralý v tom Podolí. Na druhou stranu v té porodnici jste tři dny vlastně, takže jde o to prostě to nějak jako vydržet. Moje představa to úplně není, já bych prostě brala, kdyby jste tam jako mohli být, jste tam nějakým způsobem, že jo, pod dozorem a v tu chvíli, když by se vám něco nezdálo nebo že se něco děje, tak si pípnete na tu sestřičku. Stačilo by bohatě, kdyby někdo přišel prostě ráno a večer vás zkontrolovat nebo dobře ještě v poledne, ale aby byla každá sestra zvlášť a doktorka zvlášť na jako různý měření teplot a žloutenek a tak, tak to mi přijde prostě přehnaný. A je to super na jednu stranu, že máte tu péči, je to skvělý, ale pro mě, na mě už to bylo jako moc. Takže jsem pak byla šťastná, že jsme doma a že máme klid a můžeme prostě si odpočinout. A myslím si, že i ta Stella byla klidnější, ona je hodně citlivá, takže kdykoliv vrzly ty dveře, takže ona úplně jako vyletěla a bylo pospaní a já jsem pak byla úplně prostě vyčerpaná a ten zážitek z té porodnice teda proto mám tímhle s tím jako docela pokažený, proto to taky zmiňuju. Každopádně, jak jsem říkala na začátku, může to být jenom moje nějaká jako zkušenost a vy můžete mít jinou, lepší, horší, jako těžko říct. Jinak na tu péči si rozhodně nemůžu stěžovat, byla super jak v Podolí, tak v Hořovicích. V Podolí se mi ještě líbilo, že jsme měli sezení z laktační poradkyní, ale to vlastně v Hořovicích byly taky nějaké takovéhle jakoby možnosti nějakého sezení, koupání, že se předvádělo a tak. Takže já bych řekla, že ať si vyberete Podolí nebo Hořovice, že určitě budete spokojení. A já opravdu tyhle dvě porodnice můžu za sebe doporučit a kdybych měla rodit po třetí, tak asi zase ze stejného důvodu bych zvolila buď Hořovice, anebo ještě uvažuju, že bych třeba zkusila ještě Příbram pro porovnání, kterou docela taky jako chválí. Taky se ptáte na video o porodu. Mám tady vlastně vlog z porodnice, kde jsou takový ty bezprostřední pocity zachycený. A video o porodu, jako ty moje dojmy a to, jak to probíhalo, samozřejmě taky bude, ale ten čas prostě letí úplně neskutečně. A jo, prostě to nestíhám zatím ani natočit, ani zpracovat, takže ale určitě bych ráda se k tomu ještě vrátila.
Taky se ptáte na hubnutí po porodu. Já musím říct, že k tomuhle asi nejsem úplně ten nejpovolanější člověk, protože já mám jakoby strašně dobrou genetickou výbavu a rychlej metabolismus. A já jsem teď po 3 měsících od porodu vlastně na svý váze před porodem v podstatě bez nějakého jako cvičení, hubnutí, držení diet, prostě jenom mě ty 2 děti hrozně prohánějí a snažím se fakt jako s nima chodit a s Tobíkem už jsem zase začala skákat na trampolíně a to si myslím, že je úplně nejvíc super věc, protože to posiluje i ty vnitřní svaly a to tělo se tak dává strašně rychle jako do pohody. Ta Linka se teď naučila pejskat, tak pejska. Co je tí? Takže i to bříško už mám v podstatě plochý a jsem jako fit a žádnou námahu mě to v podstatě jako nestálo. Ano, je to nespravedlivý asi, ale prostě je to tak, takže já žádný rady a tipy. Krom toho jako opravdu se hýbat, jíst samozřejmě nějak jako přiměřeně, zdravě, kvůli vám i hlavně kvůli tomu dítěti, když kojíte. A ta trampolína teda za mě je super věc. Samozřejmě ne hned po porodu, ne hned po 6 nedělí, ale když vám to tak jako začne být příjemný, tak něco takového rozhodně jako můžu doporučit, protože maká celé to tělo opravdu a je to znát. Další téma, na co se často ptáte, tak je, jak to Tobík zvládá, jaký to je mít 2 děti, jak my to zvládáme. Někdo se mě i ptal, jak to jako zvládáme, že nemají třeba babičku po ruce a tak, jestli to je vůbec reálný. Takže já chci na začátku říct, že my máme 2 babičky, 2 dědečky a všichni jsou tady kolem nás poměrně blízko, všichni nám strašně moc pomáhají a Tobík je miluje a prostě i kdybych ho chtěla mít tady doma celou dobu, tak prostě radši ho dám k té babičce, k tomu dědovi, protože pro něj je to samozřejmě velký zážitek. Se nám to pohodový povídání nějak trošku zvrtlo, už tady mám 1 dítě a navíc ještě musím vyřizovat něco po telefonu, takže ale dobrý. Tobíka jsem na to připravovala od začátku se těšil. Od začátku to se mnou prožíval, pokud jste koukali na videa, na vlogy, víte, jak se staral prostě o miminko už v bříšku, takže on Stelu prostě miluje. Nebyly žádný jako náznaky, žárlen, že by se jí snažil ubližovat nebo něco. Maličko samozřejmě pociťujeme to, že si vynucuje jako tu pozornost, kterou měl předtím 100%, takže ze začátku občas třeba začal dělat hrozný blbiny, aby jsme se jako na něj dívali, aby jsme se smáli, aby jsme jako zase mu dávali tu 100% pozornost, tomu chvíli trvalo, než se jako zvyknul, že ji nemá. Každopádně nikdy tady nebyly nějaký tendence, že by nějak říkal, že ji nemá rád, furt jí chodí pusinkovat, furt se s ní mazlí, furt jí chce chovat. Opravdu jako v tomhle směru to zvládáme úplně parádně, ale záleží taky, jaký miminko nebo to dítě starší asi jakou má povahu, jak prostě jaký je, no, asi to u každého prostě taky bude jiný. Myslím si, že tomu pomáhá i ten fakt, že je dost malej, že se narodila vlastně, když Tobíkovi byly 2 roky a 2 měsíce, takže tam asi to žárlení ještě ani tak jako nefunguje moc, že si myslím, že u těch 3letých dětí ty už to pak zase vnímají jinak a tak. A jak to zvládáme, tak zvládáme to. Musím říct, že to je docela mazec, že Stella je o dost náročnější, než byl Tobík, ale na druhou stranu mám pocit, že mám jakoby víc energie, že to zvládám jako psychicky líp, i fyzicky asi, no to nevím, ale prostě cítím se líp, paradoxně líp, než s tím jedním dítětem. Už tak jako neprožívám ty věci, už tak vím, co a jak. A ani to vstávání v noci, i když vstávám třeba někdy každou hodinu, kdy ona prostě fakt je schopná každou hodinu jíst a ty noci máme hodně přetrhaný, sice jako nebrečí, ale furt jako mě budí, tak zvládám to prostě líp a je to moc fajn a moc si to užívám, snažíme se to prostě si to užívat a
hrozně rychle to utíká. Takže za mě úplná paráda, zase mám prostě pocit, jako kdyby to takhle bylo furt. Je to úplně neuvěřitelný, jak prostě to dítě jako s takovou samozřejmostí vám přijde do toho života, že nemáte pocit, že byste o něco přišli, ale naopak vás to strašně obohatí ve všech směrech a je to strašně krásný. A užívejte si to a nebojte se toho. Je fakt, že teda my ty babičky hodně využíváme, ale to bík je na druhou stranu tak pohodovej, že bych to s ním zvládala, i kdyby byl doma, horší je, že se jako nudí, no. Je potřeba prostě to starší dítě pak jako mu vymýšlet nějakou zábavu. Teď ho začalo bavit, když mu čtu, takže hodně čteme, ležíme všichni v posteli, čteme si, oba od toho usnou většinou, takže paráda. Ty jsi hejkal. A poslední dotaz, jestli bude nějaké video o vaření, takže budu o tom přemýšlet a pokud mi zbyde čas, proč ne. Tak já doufám, že se vám dnešní video líbilo, že jsem aspoň trošku zodpověděla vaše dotazy. Stelinka tady už divočí, tak si ji budu muset jít pořádně věnovat. Mějte se krásně, budu se na vás těšit u dalšího videa. Ahoj, pěkně ahoj.